bratru? Bratře, prosím tě, vrať. Podívej se, já ti dávám do ruky maso, tady malý kuře, to je pro prodávce samozřejmě, nejde to vyulizovat, jo, to je jasný. Tak, na tajně ruku je tam daleko, volej, vrať se, prosím tě, vrať. Hele, ale musíš nahlas, ten dravec už má 15 let, špatně slyší. A? Nikolas pochopil, že je zle, 100 000 neposlouchá. Čověče, křič, křič, něco mi říká, že odletá. Tady tu akci bych nazval rychlý prachy, teda spíš. Čověče. Na rychlý prachy. Už to není dobré, Nikolas, si volej. Teď mě tak napadlo, náhodou těch 100 000 asi nedáme dohromady, co kdybych chtěl. No, tak volej, vrať se, prosím tě, vrať. Víš, jak se říká, to bude způsobu letu? To je odlet, Nikolasi, to je nic výhodná. Přátelé, tady vidíte, že dravec stoupá výše a výše, mizí nám tu pěkný.